Takže přátelé, já jsem si vybrala teď čtyři, nebo respektive tyhle ty čtyři, vždycky jsou to čtyři. Je to Renata, Fury, Griffiness a Kár. Šli by na veterána, poprvé bychom se koukli na veterány spolu. Je to střední. A mám tam teda za úkol najít ty tři pytle s obilím, co jsem předtím nějak pohořela, tak jsem zvědala, jak se tentokrát poradím. Je za to ochranný límec pro psovoda, který si nemyslím, že bych asi použila, to spíš prodám, protože k čemu mi to je, že uhne, když jako dá menší ránu o to, ale tak to se mi úplně nedá. A hlavně potřebuju teda ty portréty a mělo by se k tomu údajně teda vztahovat rekordní úroda. Což se nevztahuje. Nebo je to levnější, mně se nezdá. Tak to nevím, proč to tam takhle je, protože já jinak mám... takhle. Protože já jinak mám tam tu událost, že byla levnější ta, že byla levnější ten kostel. Takhle, takhle ještě můžem. Nějaký baterky a to je všechno, na klíče kašlu teď. No a... Takže to nevím teda, co to tam mělo znamenat, ta zpráva, protože mu se to tam ještě lišilo, když jsem koukala ještě na jinou... kde to bylo? V té... Jak jsou tam ty ryby, já se tím můžu vzpomenout, v zátoce. No to je nádhera. Tak tam zase byla zase jiná událost, tak nevím, když to moc na to nereaguje. Tak dám, no. Knížečky. Má někdo něco? Hele, ty toho máš, to bychom ti možná mohli něco z toho sebrat, což? Koukni se. Tak ne. Chtěl by někdo prozkoumávat? Aj, tak rajta. No, takže jak si můžete všimnout rozdílu, se trošku převlíkli. Naši staří známí už mají červený oblečení místo zeleného a mají samozřejmě víc života, větší odolnosti a samozřejmě všechno větší. 6, 13, 4, tamhle toho. Zase samozřejmě to nejmenší možnost, že? Co bychom si ho přitáhli? Ono to pak takhle funguje i s těma bossama, že čím víc jakoby jdete na ty těžší, tak oni vypadají všichni stejně pořád, ale máme ochromit? Nebo osnětěvat bychom možná ale taky mohli. Tak mají větší odolnosti vůči těm krvácením a tak, takže s tím si úplně jako neporadím potom. Nebo spíš nepomůžu tak teda. Nechtěl by ses ochromit? No, dobře, tak ne. Neškodné ještě uhnutí, to mi, to můžeš. Ale on se tím posouvá dopředu, co? Ne, žádná kobecovka nebude hnedku jeden. Tak, buďme pěkně v klidu. Přidáme. Tak, krása. Počkej, tebe se chci zbavit. Ty sice už jenom neškodně šťoucháš, ale stejně se tě chci zbavit. Nemám tě rád. Haha, jak jste si mohli všimnout, tak jsem... Jo, ty jsi mi tam nacpal, ty? Já jsem si to splet? No to nevím. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem si dala titulky nahoru, že mě to tady štvalo, jak se mi to furt spalo do té mapy a to. A zároveň, když pak jdu na bose, tak nevím, co tam říká, tak jsem to tam nechala. Respektive dala zpátky. Výborně, to jsme zrovna chtěli. Tak, ty máš ještě něco, ale na něj zrovna to nehodíme. Hodíme. On je totiž velký pán. A tak to úplně nevyšlo, jak jsem chtěla teda. Tak pojďte nebo. Tak nepůjdeš, dobře. Ještě co, hele, radši už nás trošku začni polečovat, no. Máš ještě dvě kola, 8, hele, tak to... To máš, Griffinessy, ty máš náchylnost vůči smrtícímu úderu? Se mi nezdá. Tak tímhletím nedošáhnem. Dezorientující výbuch. Hahaha, popoběhnu, já jsem si to říkal. Dobře, dobře, dobře.
Ach, ta byla. Ta byla. Tentokrát sebou teda nemám vetešnici, takže penízky nebudou. Nebo budou, ale ne takový ty kulatý, myslím, takový ty šedivý. Au. Koukejte si pod nohy. Zase další knížky. Zase tady nic nepíšou, to je nějaký nudný dungeon. Neberte mě příliš do slova, prostě nerada bych tady potkala nějakou vrchu hnusnou. A ne. Přežírání při stresu, tak to se fakt hodí teda, opravdu. Pokud je stres nad 50, to ještě nemáš, tak se koukej pěkně uklidnit. A, tak tohle bychom měli sfouknout snadno. I když jeden nikdy nevíte, ne? To, jak byste na tom s tou snětí? Docela by to išlo. Relativně. Tak. Okay. Tak kolik by to eventuálně bylo za 2-4, tak to stejně nezabijem. Takhle božskou utichu. Zase za jedna, nechtěla by si trošku toto. Něco jenom to máš, myslím, vylepšený. Mým hlavním cílem teď je co nejvíc nazbírat. Tuším, že na to potřebuji právě že ty listiny nějaký. Dokumenty, nebo jak se to tady říká. Právě že abych mohla vylepšovat jak ty, jak lalala, mě dneska vypadávají slova. Zbraně na další level a no vidíš, že to umíš. A ty jednak zbraně na lepší level a jednak i ty za 4 za 4 oh. Miluju tenhle ten útok. Skilly vylepšit, tak konečně jsem se vymáčkla. Neumíš tak jako já, víš? Ještě že tak. Je zase krvácíš, ty jsi nějaký to, čeveče. Máš nějakou nevýhodu proti krvácení, mě přijde. Tak, nechtěla bys si hrát ještě ty? Ty, to úplně není to, co jsem chtěla. Nehraj. Já jsem chtěla ještě. Hele, kostičky. Kostičky, kostičky pro šašky. No, vidíš to. Šaška zatím nemám žádnýho a on je dobrý hlavně na to, že nám vždycky zadrnká. A pak se nám sníží stres, to taky je pár. Není na škodu. No, to je sakra nález. O, paráda, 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 krásné, nádherné. A my hledáme tři pytle sobilí, ještě jsme nenašli ani jeden. Za to nás přepadl hlad. A furt lepší, když nás přepadne hlad, než když by nás přepadl zběratel. A jen to dořekla. Akorát, že ho nemám kam dát, tak nějak, jak si? Tak takhle hod. Dobře, řekl, že jsem ji tam nic nenechala. Ukáž rekvizita, rekvizita, nepíšou to tady třeba? Hala, cíl výpravy, aha. No tak to jo, tak to já bych asi teda s dovolením se vydala touto cestou. Vytečně. Tak co to bude tady? Oj. Ale ty má jenom 12 životů, tak to bychom mohli eventuálně... Že byste nějak jinak? No to víš, že jo, karma by vepředu. Au, hákem doslabený a nerada, to je takový hnusný útok. To je tak hnusné. Už jen ten název sám o sobě je pěkně hnusný a co teprve takhle. Zhyň. Ne jo, kolik máš vůči směti 60? To mohlo ale vyjít jako. Tak, jeden po druhém pěkně. Ojeduj se. Přikazuji ti to. No dobře teda. Ha, výborně. Aaaa, dobrý. Nerada to vidím tohle.
Vyšáhneš. Tak jestli ty náhodou nejsi šikovnej. Jach. Prstýnek. Bežná. Má někdo místo na prstýnek? Nemá. 25 poškození vůči nesvatým. Tak tady nám teďkom to nikdo... No, ono ale stejně. Tak počkej, 250 chci taky. Tak teda takhle. No to vyšlo, to vyšlo teda stejno, dobře. A. Tak já tohleto už jednu mám, tak asi tohleto teda zkusím vyměnit. Tu kostku pak stejně bych prodala tu, co mám zatím. Hele, na tohle se používá tohleto, ale já doufám, že mi to pak nebude někde chybět. Myslím, že se to vyplatilo, penízky a jídlo rozhodně nepohrdáme. Tak tady máme někde další, tu pozor. Tak, jinak jsme zatím celkem v klidu, to je pěkné. Dobře, jen jsem to... Počkej. Ale teď jsem se na to vzpomněla, tak. Tak a my si to dáme, sakra práce, to mě štve, že to nejde dávat na jeden ten. Ach jo. Nikdo mě zatím nevojedoval, tak to zkusím teda dát takhle. Co můžu dělat, když to mají tak blbě uděláno? Výborně, to jsem ráda, že jsi se na to kouk. Kořist. Máš jediný štěstí. Tak co vyhodíme? Já chci ukážet, kolik za 1250 to chci. Tak teda ho takhle, ale to... Máme už dva pytle. Dobře, radši takhle, protože ten obvaz by se mi mohl ještě sakramensky hodit, ještě bych zaplakala, že ho nemám. Jednoho dne. Teď bychom se mohli prohrabat k rekvizitě nějaký, co se mi úplně nechce teď. Au, dobrý, utekla. Volka jedna zelená. Pojď, ty jsi ještě nic nečetla. Teď ještě máš štěstí, ty jediná. Ty jediná jsi se naučila být míň stresla, hele, to je fajn. Sice teď nejsme v parkatině, ale nevadí. Jo, mohli bychom taky pomalu spát, co? Ať si uděláme místečko. Ukaž. Rekvizita. Nemáme. Jo, protože nemáme. No, tak to budeš někde tady. No, tak to bychom se mohli vyspat. Plus zase zdraví, bychom mohli si trošku přidat, tak. Šetření ran. 10 přes na 10 únik, to bychom ti mohli dát, čověč. Tak, ještě jedno ošetření ran. Vybrání otrávení to nemáme. Kolik máme ještě 5 těch? 35, no, šance na průzkum to skoro ani nemusíme, už máme docela objeveno. Sám hrdina, to si dej. Kolik je to 3. To ani nepotřebujeme snižovat stresy ku podivu. Vytvoří náhodnou zásobu, ale. A. Proč už bychom nemohli? Aha, nemůže být během... A já měla pocit, že to předtím šlo. Odebrání nemoci cíle. To tady nemáme. Tak už můžeme odpočívat. Královská garda, panečko. Výborně. Tak jste rozdělaný tak, jak to chceme. Hele, ale dobrý den. Počer vepřů, nějaký růžový takový nebyl, ne? Mám za to. 7 až 15. 10, no to by relativně ušlo. Ty tam na něj nedošáhneš, ale jo. Já ho chci zabít, aby na mě neblil. Už jde na to stejně, sakra. Ty, mrcho, ty jsi chtěl, abych to... aby jsme onemocnili.
Ty si užij sněď. Máš kvílet? Tak vít, no to už je jedno. A cože, ona se z toho onemocněla. Plus 30 ke stresu, ježišmarie. Nemohla ho prostě dorazit, ne? Ne, prostě ne. Tak to máš za to. Mně přijde, že čím víc já normálně to, čím víc tábořím, nebo prostě vždycky, když se utábořím v celkem v pohodě, tak o to horší to potom je. Ty nevemeš oba dva naraz. Jak nám krásně zakvičil. Přidej. Ha, ha, ha. Hodlepkou. Džink. No vidíš, Renatko, za chvilku budeš... Na chvilku se ti bude dobře dařit, asi tak bych to viděla. Ještě přidáme. Och, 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 12, to už je skoro mrtvý. Teď už je 100% mrtvý. Čekej. Ano, ano, přesně to jsme chtěli. Jo, ona je, jo, dobrý hraje. Já myslela, že bude omráčena za jedna, no tak dobře, no. Tak lepší než vůbec za nic. Já chci i tu 50. Tak, proti jedicem teda nepotřebujeme. Tak co je tady? Batůžek. Batůžek, batůžek. Oh! Takových peněz, co? Jenom 4 lopaty na místo, proč tam nemůžou být to? Na stránku z deníku teda, lopat máme hafo, tak to nemusíme už nosit. Oj. No. Kdeže je ten pytel? Doufám, že už někde nedaleko. Takže, já bych to tak viděla, že na tě asi šibne už tentokrát. Jak jste na tom s ochromení? 45, 95, 30, tak ta na tebe nedošáhne zrovna. Tak víš co? Dělej to, co ti jde nejlépe, skoro teda. Přemýšlím. Ještě jsme ho nepotkali, nemáme tady u něj žádnou dovednost. Proti řečeno mi to vůbec nevadilo, že jsme ho nepotkali doteď. Ukažme si na něj prstem. Je to on. On umí docela taky nepěkné věci, ale ochromení. O, tak to neklapne, dobře, tak ne, ale co takový, to taky úplně neklapne. A, třeba jo. Bo, aha, vyšlo to, zrovna to vyšlo. Taky umíš označit ty zmetku. Ne. Co může být lepšího než omráčený healer? Končí útok. Jau. Ano, on jde do něj, protože je o to. Já mám dva omráčený, to je prča. To je teda prča. Dezorientující výbuch. Hoďte po nich. Tak ne, nic nevyšlo. A... Ta by to neměla slyšet, to byla omráčená, jako podle mýho teda. No, už jsem myslela, že ji budu mráčit znovu, jako. Jau. Tak, takže jsme se dostali ke slovu tím, kdo tady si ho označil. 7 až 15. 3 až 7, to je na hovno teďka v tuhle chvíli. Tak zkusím tam teda přidat, počkej, hele, teď jsou vedle sebe ochromení 30 a 45, tak to by celkem teď mohlo klapnout. Ahaha. Jeba, ta byla. Škoda, že má jít tam za 4. Léč, prosím tě. proč za jedna, tyhle? To se divím, že nejde do něj. Dobrý. Tak, Renátko, co to bude?
Paranoik. The walls close in. The shadows whisper of conspiracy. Tak tentokrát už se ochromení nemáme, ale nemáme dokonce ani... Tak po jednou teda. Ten na ně nedošáhnu, ty zmatko jeden, dobře no. On už není ani označený, sakra, to je nějaká spolupráce tohle. 5 až 10, 3 až 6, sem. A představovala jsem si, že bychom mohli dostat třeba kritikál. Budeš ale léčit, že jo? Tak. 2, 2, no, dobře, pomalu, ale jistě. A. And now the true test. Nezabíjet, Griffinese. Ne, ježišmarné. Dej mu pokoj. Nezabíjet, Griffinese, je takový šikovnej. Ah. Ať se na se nasrali. Pojdi. Ty mě neumíš poslouchat. Ne! Ještě že vedlo. Je to prdala. Proč vždycky dostanu nejvíc na prdel prostě po táboření, ty vole. Zhebni. Monstrous size has no merit unless inordinate exsanguination be considered a virtue. Není úniku už pro vás. Ještě si zabubnu teda jednou. Ani si nezabubnu ještě tak. Zlomili jsme ti paličku, hele. Jau. Děkujeme za krvácení. Tak. No, prosím. Co? No, strašně ti závidím, že krvácíš, ty huso. Tak. Zhyň. Je. Pojď tady. Bylo ale nepěkné. 5 kilo a stovka. Portrét, šup tam s ním. Je to tam. Předtím to šlo. Můžou být jenom 3? 3, proč 2? Proč prostě jenom 3 portréty? Jak jsme na to s rozsvícením? Dobře. The match is struck. A blazing star is born. A na tohle se používá svěcená voda, ty jsi nám nepřitáhla svěcenou vodu tentokrát. Nadpozemský oltář. Svěcená voda, no. Maxišáně. Čistě dekorativní, no. To bych chtěla do obejváku teda. Takovouhle dekoraci. Tak co tu máme, bedničku ještě? Dobře, podívej se. Tak tady někdo nebydlí. Takže... Jestli tomu dobře rozumím. Ano. Co mě co štve, co mám vyhodit, co ještě. Tak tu stovku asi, nebo portrát já potřebuju. Tak pochodně vyhodíme, stejně už je teď nepotřebujem. Fujky. No, někteří z vás teda měli hodně na mále. Město bude mít co jíst a lepší, ne? Tak co, nějaké další 4? Ano. Griffinese je na 4, pozor na něj. Furie na 4. A má posedlo s jídlem, to je super. Renata má slabou touhu po životě. Už jí to prej nebaví. A ceny zásoby od minus 100, tak to jako, že se to... Jo, takhle, to se teprve jako, že tím odemkne, když tam na to půjdu. Nebo je to náhoda? Oho. Tak to je taky zajímavý způsob. Tak opatství. Jo, aha, proto. No jo, teď to vlastně dává smysl. Já dojdu pro ty pytle a my máme potom spoustu jídla. Tak je to. No jo, to jsem zase něco pochopila. Kouci přestala, ne, odmítla přestat meditovat. Plutona ne, už nemá vzteklinu.
No, to je nádhera. Hele, je tady jedna, ale to, je tady jedna healerka, to bych docela jako potřebovala k těm malým. Moment, koukneme se, jestli jsme náhodou. Ještě ne, ještě potřebuju tři papíry, sakra práce. A tady? Tady taky, to je ještě míň. Je to jakože ještě dražší. Tak ještě potřebujeme dokumentíky, no. No, tak jo, tak můžeme ještě někam vyrazit teda. Tentokrát zase s malejma. 100% místnosti pro panu, hele. Ctnostní kališ. Ale já bych potřebovala tady, za to jsou erby zrovna. Samý erby, aha. Ho, to je pěkné, co to je. Plus 15 ochrana. A ztráty a nalezy bychom si tím aktivovali, to sice nevím, co to znamená, ale... A to je zase pro veterány, tak to asi smůla ty zrovna, to máme... No, oni by mohli. To by mohl jít Christian Svintelak, Santés a Finn, by na to mohli jít eventuálně. Tak jo, takže půjdeme ještě jednou do Králičí nory. Tentokrát už jenom na chvilku, doufám. Že se tam nezdržíme příliš. Vzala jsem sebou teda vetešnici, protože... Ona má takové úplně malinkaté nepatrné léčeníčko. Že by eventuálně... To jsme oba zapotřebovali, co? Tak to vyhodím. Já musím si do toho teda jeden klíček, abyste neřekli. Tak, jdem. Jo, no jo. Tady mě na to upozornil, že by mi taky mohli eventuálně onemocnit, ne? No. Dobrá. To vypadá celkem obstojně. Máme za úkol 100% míst, 100 bitev teda. 100 teda, 100 bitev. Však mi rozumíte, 140 mečko. Tak a nikdo se k tomu nebude přibližovat, dokud neřeknu. Krvežíznivá, pozor. A nechtěla by si z toho vytáhnout ten peníze, když už tě sebou mám. Prvěžní si to si klidně buď, ale... Že bychom jich ještě si jako přidali. Ten penízek. A ah, tady bude penízek. Jak prázdný? Zblázním asi. Nešahat. No. Co je tohle to zase? Okultní čmaranice nebyla na to? Svěcená voda? Šahni se. Zase? To je divný, ne? Přežírá se při stresu a má minus 100%, pokud je nad 50 stres. To nějak, já nevím, to nedává úplně smysl tohleto teda. Ještě že tak, slečna Trachtová v bytě uniká. A tady máme nějaké kamarády, za 15, za 8, to by mělo být v pohodě. Tak počkej, máme si jeden, ať ho pěkně využijem. Hehehehe. Tak nervózně někoho tady píchnem. No, mají dokonce sníženou odolnost vůči krvácení. To teď asi úplně, no i když vlastně jo, ke kříku mi, aby krváceli. Ale no to snad ne. Počkej, ale steklina, ona nějak zvyšuje to, nebo ona zvyšuje nějaký damage, akorát zase snižuje buď ochranu nebo něco. Kdybyste mě nechali, já bych se podívala, děkuji. Za kritikál. Minus přesnost a plus 15 poškození, jo, takže když už se trefí, tak to bude stát za to. Dobře, no. Léčí sněď a krvácení.
To já radši tak. Proti krvácení bychom tady měli mít tohle. Jak to, že ještě furt žiješ? Za kolik to máš? Za dva jenom. Dink, jenom za dva, tak to je v pohodě. Dobře, no tak bumáče náhod. Nejí, máš zpátky. Za dva ty už umřeš. No a my nemáme žádný, to tak. Zase tady budeme s tím unavovat. Lečí sně, to škoda, že teď zrovna tady nemám to vylečení té nemoce. Myslela jsem, že by se dostala ke slovu eventuálně. Ohohohoho. Počkej. To je jako všechno? Ne, no tak to ne. To už jako tady si nikde bojovat nebude. A tady si někdo namastí kapsu. A budu to já. Tak teď uvidíte ovšem. To bude žranice, ty bláha, teďka. Doufám, že tady budou nějaký ty relikvie, teda jakože. Aby tady nebyly prázdné chodby, to bych se moc nenamastila tady. Dose to jsem zase napchal. No, budeme tomu říkat heal. To je nějaký. Aha, jak jsem oslaben. Na to vás užije. Ještě že tak. Au. Dobrý. Jak si uhýbá. Čuně taky uhnulo. Zákeřně. Nemoc? Ne, zatím ne, dobrý. Byl 4 až 8, kdybychom při troše štěstí ho mohli zakousnout. Tak ne, samozřejmě dáme tu nejmenší možnou. Tak ho doraž. Ať už nás neprudí. Dobraž. Tak, no. Prihej. To snad není pravda. Kolik máš ještě 3 životy? No jasně, ale nezapomněj dostat na práh smrti. To by bylo, abychom se na něj taky letos nepodívali. Jo, on má vlastně tu steklinu. No, ho. Dej si dej, jako jenom. Kdyby nás přepadl hlad, tak musíme mít dost zásoby ještě. Jakože teď, ano. Jo. A teď se máš přežírat. Jo, takhle. Že se nebudeš přežírat, když budeš mít ten stres nad 50. Prazvláštní. Jestli pak máme sebou nějakou máme. Lopatička. Knížky. Z knížek si nic neodnesu, sakra. Nic? Zajímavý? Asi se rozmyslela, že to na ní... Ach jo. Dobře, no, tak já zkusím tentokrát neutíct, i když bych mohla, protože už mám splněno. Za 11. Se skrvácením za 1, no. Pořádnou pet, co největší, za 10. Tak, už jde na věc, co to bude? Dvojník, léčitelka a dva zbojníci. No to mě teda moc netěší, ty dávají žďahy jako
Svíňa. Jak ta svíňa? Že bychom si taky dělali gardé. Může tak léčit za jedna úplně teda. Přijde užitečnější spíš tvrdohlavost. Keksík uniknul. Tak, žádný léčení už nebude. Tak, už máme dvě krvácení za kolo. To si ale mohl umřít a ty možná umřeš. Neumřeš. Dej pokoj, já se chci podívat tadyhle. Ještě má jedno kolo. Dobrý, ale příště už umře. On umře teď, takže ono je to jedno. Čekej. 3 až 5. 2 až 3. 6 až 11. Vyřídíme si tadyhle se sběratelem účty. To máš ještě furt snížený to, tu přesnost. Ne, jak to, že přivoláváš? Co máš cokoliv přivolávat? Ježiš, zase healerka. No, tak možná lepší, než kdyby utočil, ne? Jako tenhle ten pán. Kiksík opět na prahu smrti. Dobrý. A ty nám zase budeš dílovat, co ty mrcho? Za 10. Vydrž, prťka, vydrž. Nejradši bych teda útočila na něj, popravdě řečeno, 3 až 5, ale má 10 životů stejně. Dobře, dostaneme tě z toho prahu, abys neřekl. Jo, ona ho posílila. Aha, nabustila. Zabít. Urychleně. 1 až 2, přidáme krvácení. Yes! O. Hlavu upustil. Velmi vzácná. Plus 13 ochrana. Chce někdo hlavu do pytlíčku? Plus 13 ochrana, 20 ke stresu, teda. Nevím. Že se tady tak pěkně prochází, neměla už bych odejít? Kde nikdo není? Obvazy už stejně nemám, sakra. Mám už stejně krvácí, pojď si na to šáhnu, pojď. Doufám, že tě to nezabije. Hrdina se pořezal. A přes, to je zajímavé, ona krvácela, a když se pořezala, tak přestala krvácet. To si vyřízla tu ránu, nebo jak to zafungovalo? O, co to je? Hele, to je zase pro okultisty. Plus 4 kritikál a plus 20 poškození. Oho, tak počkej, tak to dostane. Asi Xantes nebo někdo další určitě. Teď jsem takhle. A to možná... Dobře, to zvládnem. Se to nechce úplně riskovat, tu další místnost už. Ježíš, kruté. Tak. Tak. Nic se nestalo. O, stalo. Je tam někdo? Kam dál? Do vesnice nebo do místnosti? Peněz už je hodně. Peněz už je hodně, hodně. O, tolik penízku. Já chci ještě. Nikdo tady není, dobrý? Dobrá. Pochodeň, dobře. Ještě něco tady najdu na chodbičce? Spolehlivost, no vidíš to. Vydrž prťka, vydrž. Ne! Dobrý, já už jdu pryč, už na to kašlu.
Pořádala trošku jsme toto, ale všichni jsme se vrátili, to je hlavní. Peněz jsme přinesli taky hromadku. Hromádeku. Zvrácené choutky má slečna Trachtová. Taky radši zakázali chodit do nevěstnice. Průzkumník zátoky Keksík a Christian je těsně před dvojkou. No panečku. A nevěstnice je nedostupný. Máš štěstí, že to nepotřebuje praní prý. Potřebuju, no tak to vám nezávidím teda. Fury se pod dlouhém flámou pohybuje rozkolísaně. Lutona to samý, Lutona se nám ožrala, to je hodně teda pěkné. Rana to se přestala trápit. Tak co, dostali jsme se něco? Nedostali, mohli bychom si to dát trošku zlevnit, což teď nechci. A tady. Taky ne, pořád málo no. Tak ještě budeme lovit další, teda ještě tyhle ty portréty jsou to. Portréty a dokumenty potřebujeme. No, ale věcičky jsme si teda nabrali pěkný. Ksante si, ukaž se. Únik a únik, to má sice megální, ale já bych ti už docela dala i tu kritikálku, člověče. Tady to, místo tohohle toho, jestli souhlasíš teda. Chce někdo barist novou hlavu? Jestli se nebojíte stresu. A co dělá tohle? Šance na poznesenost? No, nevím úplně, že by to za to stálo. No, zatím to necháme takhle. A zatím čau.